Ahoj a dobrý den, jmenuji se Michal Jančařík a tváří televize Nova jsem bezmála 20 let. V příštích 6 týdnech vám ukážu svůj život, který se mi před bezmála 2 lety radikálně změnil. Provedu vás svou prací, koníčky i každodenními starostmi. Představím vám svoji rodinu a možná prozradím i něco, co jsem ještě nikdy nikomu neřekl. Asi vás bude zajímat, co přesně se mi stalo a jak na tom momentálně jsem. Přesně tímhle tématem začneme a podíváme se do rehabilitační nemocnice v Berouně, kde jsem strávil tolik času, že to snad ani nespočítám. Tak pojďte se mnou. Tak už jste tady, výborně, rozpoutáme společně rehabilitační peklo. Tady v rehabilitační nemocnici v Berouně je to totiž výborný a za chvilku to sami poznáte. Tak jedeme. Tak já jsem k tomu přišel trošku jako slepej k houslím. Šel jsem na transplantaci, která se povedla, zaplať pámu. Skvěle, ledvina funguje bezvadně. No, ale ta transplantace prostě vytáhnula takovýho kostice ze skříně, by se dalo říct. Zkrátka měl jsem tam u páteře, aniž by to někdo tušil, oslabenou cévu. No a ta céva čekala na svoji příležitost, kdy praskne. No a způsobila mi tohleto. To znamená, vlastně 2/3 těla jsou nepohyblivý v tuhletu chvíli. Ledvina sice byla impuls, ale ten impuls mohl být cokoliv jiného. Kdybych třeba 2 měsíce na to jel na kole po Šumavě do kopce a hodně se snažil a přetížil tělo, tak mi to mohlo prasknout taky. A to už by mi asi nebylo pomoci. Takže jsem měl vlastně štěstí, že to prasklo v nemocnici. Bílá medicína vlastně konstatovala, že nic moc se s tím neumí dělat, takže samozřejmě se obracím zase na alternativu. Zkouším třeba akupunkturu. A ta akupunktura si myslím, že je docela zajímavá a maličko se začínáme posouvat, maličko začínám cítit to, co jsem třeba rok necítil v oblastech břicha i těch zad, takže doufám, že pomalými krůčky, ale že třeba dokážeme se o kus dál dostat. Jsem jak kosmonaut. Připadám jak v Baikonuru. Ještě můžu bájet. Už jsem se za ten rok naučil, že každý minimální posun je výborný. Jo? Ale abych řekl, že můj cíl je, že nutně budu chodit, to prostě nemůžu říct, jako rád bych, samozřejmě, že bych rád. Ráno, když se probudím a nemám třeba zrovna extrémně dobrou náladu, no tak se musím přinutit jí mít. Jo, prostě s tímhle tím jsem se naučil pracovat a držet tu náladu v nějaký kontinuální rovině, v nějaký kontinuální úrovni, aby mě ta psychika vlastně umožňovala se zlepšovat i fyzicky, jo, celkově prostě. No já se snažím tu dobrou náladu šířit okolo sebe, i mi to lidi říkají, že všechny tady zdravím a na všechny se směju a mám to jako takový svůj úkol, to jako posílat dál tu dobrou náladu, jo, protože si říkám, že zákon rezonance funguje a že když člověk vysílá ty kladné vlny, tak se mu zase ty kladné jako ohlasy nebo vlny vrátí zpátky. Tak já zdravím všechny, kteří přišli dneska na to moje veřejné čtení. Dobrý den, seju. Omlouvám se za zpoždění, dneska tady máme ještě právě návštěvu znovu, tak malinko se nám ten čas natáhnul, ale doufám, že mi to odpustíte. Často se přistihnu při tom, že na ten život před tím úrazem vzpomínám jako na vlastně jiný život. Jo, že to byl život číslo 1, teď je život číslo 2, jo, protože ten rozdíl je enormní. Prostě rozdíl je ve všem, všude a v každém okamžiku. Jo. To je, všechno je prostě jinak. Já s tou energií musím zacházet tak, abych s ní vyšel a abych většinou té energie věnoval tomu cvičení a těmhle těm věcem, které mi třeba pomůžou se posunout dál. Jo. Takže pak už zase na ostatní věci ty energie tolik nezbývá. Čas by třeba byl, ale energie není tolik,
protože to tělo je prostě unavený hrozně moc a to mě třeba štve, protože přednostně primárně řeším jako sám sebe, že jo, logicky. Pak mi nezbývá čas třeba na holky a tak. A předtím to člověk bere jako takovou samozřejmost, jako celý ten život bere jako takovou samozřejmost, že je prostě zdravý a že všechno nějak funguje a že jsou děti a že je práce a všechno jako je. A teď jako ke všemu se stavím jako k takovému dárku. Jo. A když jsem s těma dětma, jakože s těma nejsem tolik, tak mě to prostě... Mám pocit, že to daleko víc prožívám. Daleko víc si toho vážím. A nejúžasnější na tom je, že přesně ti lidé, kteří používají výmluvy typu mám příliš mnoho práce, je to moc těžké, jsem příliš hyperaktivní, jako důvody, proč nemeditovat, tak právě ti by z meditace vytěžili nejvíc. Jak si mohu být tak jist? Protože jsem býval jedním z nich.